Juju, tak jsem se přišel k tobě odpočinu. V radě se usnesli, že vypustí ten velký rybník za městem. Tak já jsem na ně nečekal. Sebral jsem si svý hrníčky a jsem tady. Máš je pěkné. Jen je nech na pokoji. Zas jedna dušička uletěla. Jak seš starý, tak seš hloupý. Snad si nemyslíš, že na tuhle strakatinu nějakou panenku chytíš. Snad sobě pro radost. Ne, pro ní. Na mlinářovic schovanku to líčí. Jo, ty na ní pentličky a oni na tebe pro vás líčí. Místo, aby mlináře strašil, tak tady vrníš a škemráš. Kolo jsem jim zastavil. Kolo? A jak seš ulísané. Červený botičky, na těch jsi si dal. Válele. Hezké, víš, to aby, víš, já bych se rád oženil. A měl děti a hodně děti. Já bych se s nima válel jako s koťaty. Na břeh bych je vodil, na sluníčko jako vidra mladé. A poslouchat jejich kvikot, rovnat jejich hádky a jen se žlučit. Žlupák, jakože je milovaný slabost. Mlinář tě přiváže ke kamnu a pak tě vyžene i s těma tvejma červenejma botičkama. Ne, ne. Ne, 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 ty vrbo vyšeptala, nebudu poslouchat tvý kázání. Stýská se mi pohaničce. Ty k smíchu a budeš ještě víc, až se vrátíš s tím do strakata s malovaným hřbetem. Haničko, sluníčko.